Ráda bych pozvala rodiče z městské části Praha 8 i z okolí do naší mateřské školy, která není běžná jako všechny běžné mateřské školy, ale na odloučeném pracovišti máme mateřskou školu, která pomáhá dětem, které jsou zdravotně oslabené. To znamená, že tam jsou děti jednak s alergií, s astmatem, diabetes, děti po celiakii, které mají zvláštní diety, děti, které čekají na transplantace, na operaci, které nemůžou chodit do běžné mateřské školy ze zdravotních důvodů. Na této školce díky městské části Praha 8 pracují i zdravotní sestry, které mohou podávat léky, mazat děti a pomáhat jim. Máme tam biolampy, které dětem pomáhají a jsou to v uvozovkách takové mini lázně pro tyto předškolní děti. Zápis do této školky je 2. května od 13 do 17 hodin, ale na veškeré dotazy se můžete zeptat. Máme den otevřených dveří, ne na tuto školku, na běžnou mateřskou školu, ale u tohoto z toho dne otevřených dveří podáváme veškeré informace o této výjimečné školce, která pomáhá těmto dětem, které nemohou navštěvovat běžné mateřské školy.